Pan Odvarka je tady, tak to nám tady aspoň drží tohle. Tak a teď se podíváme na nějaký tohle výborný korespondiák nebo pohled, který poslalo dítě mamince z Tábora. Ahoj mami, žiju. Všetci žijou a nikdo nechcí, plukáš. Takový stručnej, od rány. Tohle je taky dobrý, tohle je francouzský letadlo francouzského premiéra, tohle německý letadlo německý a tohle Iron Maiden letadlo kapely. Tady někdo píše, pořád se říká, že politici jsou nenažraná prasata. Tady je krásně vidět, že jsou ještě skromní a prachy nejsou to hlavní. Prosím vás, tady Rada pro rozhlasové a televizní vysílání, která dohlíží zejména na televize a zejména pak na veřejnoprávní. Tohle jsou její výhrady k filmu Kobry a Úžovky. Jaký nadávky se tam kdy objevily v tom filmu? Tohle jsou k tomu časy a tady to máte vždycky. Já to nemůžu citovat, protože bych se dopustil možná dalšího zločinu, ale tady je vždycky debil a 001806. Je to pozoruhodný. To je uměleckým díle Kobry a Úžovky je jaksi film, který se nedá považovat za nějakou žvanírnu z prostiáren. A rozhlasová televizní rada to takhle krásně zhodnotila a předala to České televizi. Já bych je zavřel všechny za to. I ty tvůrce toho filmu. Tak. Žádáme pacienty, aby se neodpojovali z přístrojů. Buďte tak laskavi, jo. Neodpojujte se. To by bylo všechno.